Přiznám, že je mi v té politice teď dost často i dost smutno. Jestli to s náma dopadne jako s těma lesama, tak potěš pán Bůh teda. Tak já se vás radši zeptám. Jak se jmenoval J.V. Stalin vlastním jménem? Tedy Josef Vissarionovič, to vím, jo. Džugašvili. Ano, výborně. Džugašvili, máte pravdu. Něco přece jenom utkvělo. No, a teď druhá otázka, to je velice obtížná. Co to je Befeleme Peseveze? To je vyjmenování, to je pomůcka pro vyjmenování souhlásek. Ale jakých? Nějakých. No ne nějakých. Dejte si, takhle to špatně. Co, jakých souhlásek? No jsou souhlásky, po kterých se píše tvrdé i, že? Pak jsou souhlásky, po kterých... Takhle doučování. Víte co, řekněte tam nějaké kolegyni, bývalé učitelky. Obojetní, výborně. No konečně. Ještě jsem zjistila, můžete se postavit na chvilku? Máte něco společného s basketbalem, takový malej? No mám, no. Já hraju ho 35 let a dělám tam toho malýho šikovnýho. Tam nejsou jenom dvoumetrový Shaquillové, O'Neillové. Tak dobře, já tomu říkám šuptám s tím, tomuto sportu. Můžete si sednout. Takže to je, ještě představíme. Ještě taky... Šuptám s tím, to je ta lepší varianta. To je ta lepší varianta, když se to povede. Když se to tam nešoupe, tak... Ještě musím říct, že jste přeběhlík, že? Přeběhlík. To máte z toho basketbalu, že přebíháte z jedné strany na druhou, tak vy jste přeběhl z jedné strany do druhé. Že? Je no, to pravda? Přeběhlík, to je takový hodně ošklivý. Ano, jsem teď v Unii svobody. Jsem v Unii svobody, snažil jsem se nějaký principy hlásat, když mi řekli s těma běž pryč, tak jsem šel pryč. Tak jste šel pryč s principama, dobře. Tak a dáme se na našeho třetího hosta. Říkáte nejlepší nakonec. No, to jste řekl vy, to jsem já teďko neřekla výjimečně. Takže pan Svatomír Recman, kdybyste se, pane Svatomíre, jmenoval Vladimír, mohl jste mít dneska svátek jako náš pan ředitel. Takhle máte co? No, já svátek... tak dneska nemám, ale samozřejmě já mám svátek. Jo. Je to 28. července, ale bohužel ten svátek byl naposledy za čepičky, jak se říká u nás v armádě, a hotel by se v kalendáři neobjevil. Mm-hmm. Takže já mám, ale není to v kalendáři. No, ale tak když jsou, konec konců, když člověk chce, tak si může dělat svátek, kdy chce. Tak, taky dvě otázky, jo? Ano. Tak, jak se jmenuje papež Jan Pavel II. Občanským jménem? Jan Vojtila. No, opravte tady spolužáka. Jak se jmenuje, vy byste to měl vědět. Je Vojtila, ale... Ano, jo, výborně, Karol, tady napovídají studenti. Ano, Karel, ano, Karol, správně, tak? Správně, Karol, tak no, částečně jsme to dali dohromady společnými silami. Vidíte, KDU ČSL, jak krásně pracuje tady s KSČM, to se mi líbí. To je spolupráce, pánové, no. Vypadá to nadějně. No a jak se jmenuje, to je taková teda trošku rýpavá otázečka. Jak se jmenuje odstrčená prezidentská knírečka? Víte, to je pes. Jo. Ano. Mám to na jazyku. Ukažte? Mám to na jazyku. Že byste mi... Já tam na něho nevidím, kdybyste mohla odpovědět. Je tam D s háčkem. Džula. No vidíte, Džula. Tak jsem mu napověděla. Tak. Tak jsem se do vás, pánové, takhle pustila. Já jsem si uvědomila, že takhle zkoušet naše politiky, že si to opravdu můžu dovolit jenom já, protože si nemůžu třeba představit, že by pan prezident přišel do parlamentu a kladl vám takovéhle svým způsobem nesmyslné otázky. Ale přišli jste sem konec konců dobrovolně, že? Ztratit hlavu. Z vlastní vůle. Třeba i kvůli mně, doufám. Ne. Takže začátek máme za sebou, podívejte se, pánové, a jdeme na kvíz. Já tady vždycky na začátku jsem říkala pravidla, já doufám, že vy, kteří se pravidelně díváte na Gilotinu, už je znáte, tak já jenom tady pánům politikům řeknu, že my vám na začátek dáme 1000 bodů každému, jo, dostanete 1000 bodů a jak s nima naložíte, tak s nima naložíte. Takže já se teď podívám, jak jsme na tom s telefonem, volejte, voláte málo, diváci, volejte. A teďko bych si dovolila vyzvat toho, kdo má zatím nejméně hlasů, což je pan Borák. Takže vy si můžete zvolit jako první téma tady. Je to za 100 bodů, jo? Takže si k té tisícovce můžete připsat 100. Tak nějaké téma, které by bylo snadnější? No. Životní prostředí zkusme. Dobře.
otázku, ano? No. Která země vyrábí největší část své elektřiny pomocí jaderných elektráren? Škoda, že tady není pan Kienl, ten by vám to určitě řekl. Jaderné elektrárny? USA? Počkejte, počkejte, víte co? Já vám dám možnosti radši, jo? Dobře. Takže za A Švédsko, za B Francie, za C Litva. Můžete si napovídat. Vy jste napověděli fakt, že vám... Já jsem to neslyšel. Ne? Ale můžete si napovídat. Zkuste, nebudou, nikdo se tady nešábe o ně. Ne, tak nechcete napovídat od komunisty. Ne. Nechcete, tak dobře. Já bych ti napověděl, jsem kolega. Nechcete, tak řekněte, která? Francie. No špatně, komunista věděl. Litva. Co to bylo? Tak se nedá nic dělat. Takže ztrácíte stovku. No, 9 se taky není tak špatný. Tak kdo je na tom, kdo tam má dále, takže samozřejmě pan Vlach. Zase ty komunisti volají nejvíc, jak je to možný? Tak, volte. Nejdisciplinovanější. Stalin už tam nebude zašitý. Ne. Co se státe, já vám nic neřeknu. Tak třeba dopravu. Dopravu. Doprava, kde ji máme tady? Kde je vystavena paroloď českého vynálezce Josefa Boška? Chcete možnost? Určitě. Tedy, kde je uložena paroloď českého vynálezce Josefa Boška? Za A. V Národním muzeu v Praze. Za B. Ve Vídeňském muzeu. Za C. Nikde, protože vynálezce svůj výtvor zničil. Já si tipnu za C. No? Zničil, ano, máte pravdu. Takže si připisujete 100 bodů. Pan rychlý doktor? Tak, já bych zkusil finance. Kde máme tady? Dneska trošku hledám, nevím, čím to je. Čí portrét je na naší 100 koruně? Bez možnosti. Bez možnosti? Ano. No tak snad mi neříkejte, že jste v životě neměl v ruce 100 korunu. Že máte jenom ty velký prachy. 100 korun jsem měl. Já bych řekl, že Karla IV. No správně. Takže pánové, tak jak jsme na tom, no? Tady pan Borák, kdyby si nechal napovědět, že jo? Chtěl jste prostě zabojovat sám. Naši jsou ještě na zahrádce, takže netelefonuji. Dobře, ale volejte. Ale to za chvilku doroženou, já věřím tomu. Já nevím, proč netelefonujete, venku je zima, nemáte kde se courat, vlezte si do tepla, dejte si k sobě telefon a telefonujte. To je takhle smutný strašně. Přátelé, a jdeme na další disciplínu, ano? Jste pro? Jo. Jo, jak jste na tom psychicky, pane doktore? Je to každou minutu, je to lepší. Je to lepší, dobře. Tak jdeme na test. Tak abyste neměli mindráky, že tady šiju jenom do vás, tak já jsem byla v parlamentě, teď v parlamentu nebo v parlamentě? V parlamentu. Oboje je správně. Oboje je správně, děkuju vám. Tak já jsem v úterý navštívila parlament, jsem teď vyhnula, a dokonce jsem tady zjišťovala, jak jsou na tom se znalostmi obecními vaši kolegové. A tady je tedy jeden z nich, ex-ministr obrany a předseda zahraničního výboru parlamentu za KDU-ČSL, Vilém Holáň. Vy jste mu dělal poradce, že? Ano. Tak se podívejte, jak na tom pan ex-ministr je. Tři osobnosti českého hokeje. Tak pan Hašek, co já vím, Šťastný a Holík. Víte, kdo je autorem hesla Proletáři všech zemí, spojte se? Já nevím, asi to byl Lenin. Řekl byste aspoň první přikázání z desatera a případně nějaké další? No, v jednoho Boha věří ti budeš. Tak, samozřejmě, to desatero, to bylo, tam samozřejmě se pan exministr jaksi nemohl mýlit, že jo? Jen tak mimochodem, dodržujete? Ano. Všech 10? Všech. Snažím se o to. No takhle, přesně. Tak. Dobře. Já samozřejmě opravíme pana poslance s tím Leninem, že?
Ne, vy nevíte. Psycholog neví, vy budete vědět. Tak já bych vsadil na Karla Marxe. Ano, vsadil jste správně, vidíte. Zase... Je vidět, že jsem nechodil za školu. Ano, je vidět, že jste nechodil za školu. Pan Blach na mě kouká, tak už skoro nepřátelský. Já vás přestanu. Já už jsem věděl Stalina, tak já jsem myslel, že to z těch komunistů bude stačit. Dobře, tak podívejte se. My jsme se zeptali pana poslance, jestli také zná trošku jaksi žijící sousední politiky. A teď pozor, poslouchejte pozorně otázku. Co si myslíte, jak se jmenuje podle Viléma Holáně rakouský kancléř? Podle Viléma Holáně? Ano, podle Viléma možnosti? Holáně. Ano, jsou samozřejmě. Všichni? Teď jsou? Ano, teď je to zase o stovku. Jo? Za A. Tomas Klestil, za B. Franz Branický, za C. Viktor Klíma. Tak je to předseda. Ale vlastně já se nebudu drát o slovo. No tak... Jelikož znám Viléma Holáně a to je velký srandista, člověk neví, jak je na něm. Já bych řekl, že on pravé jméno neřekl, on řekl nějaké jiné. Podle no a které jméno řekl? Tomas Klestil. Řekl on, dobře, no když myslíte, ale ano? Měl by třeba vědět, ne počkejte ještě, ne, to se podíváme, aha, jaký ano, já vám ještě nic neřeknu. Ne, to si můžu, no myslet si to můžete samozřejmě. Jak typuje pan Blach? No když jde o 100 bodů, tak já vsadím stejně. Počkejte, kolik vsázíte? Prosím, vsadím na stejnou možnost. Na stejnou možnost, protože nevěřím tomu, že by si to kolegové z KDU-ČSL nepověděli. Aha. Dobře, tak a pan Recman? No já teď váhám, jestli mám vsadit na to, co pan Holeň řekl, a nebo kdo skutečně tím kancléřem v Rakousku je. No, já vám tady říkám podle Viléma Holáně, já už nevím, jak tu otázku mám formulovat jasněji. Dobře, takže já, kdyby to bylo normálně, tak bych dal C, ale že podle pana Holáně, tak dám A, tak dám Tomáš Klestil tež. Tak se podíváme, co opravdu pan Holáně řekl. Ano. Víte, jak se jmenuje současný rakouský kancléř? Jamina, ty jsi mi úplně Klestil. Mně se líbí, že pan Holáň řekl, Jemine, to jste mě úplně. Jsem z toho nepochopila, co tím myslel. Ale samozřejmě je to špatně, že? Není to Klestil. To špatně, vy teda dostanete, každý má, všichni máte 100 bodů. Je to Klima, ano. Je to Viktor Klima. A představte si, že on už je po druhé ženatý a dvakrát za sebou si vzal učitelku. Ano, člověk opakuje stejné chyby. Takže jak jsme na tom? 1000, 1200, 1200. No já si myslím, že zkusíme další soutěž, další kvíz. Pánové, teď se podívejte na monitor a tam budete mít možnost vybrat si ze 6 témat. Ano. Takže já jsem teď přesně nepodívala, kdo je na tom z vás nejhůř, co se týče sympatií, které vzbuzujete u našich diváků. No pořád vy? Já nevím, tak buď to zkuste si slíknout sako, nebo nějak se přečesat možná. Tak volejte taky. Takže vyberte si téma. Tam uprostřed nahoře, to je? To je soukromí politiků. Tak to zkusme. Chcete soukromí politiku? Který z našich prezidentů měl pohlavní nemoc? No prosím vás, publikum se tady směje, co pak je to je k smíchu, že je někdo nemocný, ještě prezident. Mám nějaké možnosti? Tady? Ne. Nemám možnosti? Nemáte možnosti. Tak si je tak proberte, no. Tak já bych řekl, že první dělnický. Jméno? Klement Gottwald. Ano. Tajil to. On to tajil, neléčil se a doplatil na to. Ale vy máte 100 bodů. Tak, aspoň něčemu ta nemoc byla dobrá. Co za téma zvolí pan doktor Blach? Tak já zkusím třeba, jak mluvíme. Jak mluvíme? Co znamená slovo nanuk? A dostanu možnosti? No dostanete. Tak jsem s ním. Tak za A. Nemá žádný význam, jedná se pouze o zhluk písmen, kterým byla pojmenována klasická česká zmrzlina.
Za B. V jazyce kanadských eskimáků znamená lední medvěd. Ne lodní, ale lední. Za C. V řeči Nenetů, což jsou obyvatelé severní Sibiře, jak jistě víte. Jistě. Ano. To znamená označení. Ano. Přece. To znamená označení pro soba. Tak já zkusím C. Ty Nenety, jo. Hmm. To jste zkusil špatně, pane doktore. Ale poctivě. V jazyce ztrácíte 100 bodů, protože v jazyce kanadských eskimáků to znamená, teď jsem řekla lodní, ne lodní, lední, lední medvěd. Nanuk. Takže ztrácíte 100. Nikdo vám netleská, no to je dobře, ještě aby tleskali. Tak, a pan poslanec Recman, vybírejte téma. Nedívejte se na mě, dívejte se na témata. Já bych si vzal kuriozitu. Kde a při jaké příležitosti bylo před 50 lety letecky přepravováno obrovské množství uhlí a brambor? Chcete to zopakovat? Mám nějakou možnost? Variantu? Nemáte. Před 50 lety. Kde a při jaké příležitosti? Uhlí a brambory. 48. rok. Uhlí a brambory. Kdyby to bylo obilí, to bych tušil, ale to není to obilí, je to uhlí a brambory. Nesmlouvejte. No tak tady nemlčte. Máme, rozumíte, tady musíte mluvit a já taky vám občas nechám trošku možnosti. Teď jste mě zaskočila. Já bych, řekl bych do Izraele. Dobře, tak zkuste do Izraele, ale nemáte pravdu. Ne? Ne. Já vám řeknu správnou odpověď. Bylo to za takzvané první berlínské krize. Která trvala od června 1948 a Sovětský svaz tehdy celých 14 měsíců blokoval veškeré vodní a pozemní cesty mezi západním Berlínem a okupačními zónami Velké Británie, Francie a Spojených států amerických. Tyto země tak musely všechny zásoby do západního Berlína dopravovat letecky. Celkem bylo tímto způsobem přepraveno více než 2,5 milionu tun zásob. To je zajímavý, co? Takže taky ztrácíte 100, no? Do Izraele byste vozil brambory a uhlí. Ne. Tušil jsem to. Tak. Dobře. Ztrácíte 100, jak jsme na tom, 1100, no teď jsme na tom všichni stejně, to je zvláštní. Ale sympatí, ale no, dobrý, se výborně. Snažím ještě jednou. Ano, snažte se, ještě už se, ještě, je zkuste se ještě trošku přečtou z druhé strany. No a jdeme na videostop. Tak tady vždycky v té poslední disciplíně my tady se bavíme s voličem, s jedním tedy, s takovým jako jedním voličem. A já jsem se tak chtěla zeptat, vy jste všichni dostali přidělená čísla, že vaše strany mají přidělená čísla. Já se chci zeptat, jste pověrčiví nebo věříte třeba tak jako, že na magii čísel, že jaký vy máte čísla jako strana? My jsme jednička. Vy jste jednička, takže u vás celkem... Já si myslím, že je to v pořádku. Takže vy o tom ani nebudete diskutovat, nemáte pocit, že vás špatně vylosovali, ne, prostě jste jednička. Určitě to bylo dobře teď. Aha, tak tady KDU-ČSL, to nás moc nezajímá, jak jste na tom vy? Ty jsou my. My jsme na tom ještě líp, my jsme dvě jedničky. Vy jste dvě jedničky, takže vy si myslíte, jako teda vy jste jedenáctka, bychom tady. A když jste se ptala, jestli jsem pověrčivý, tak vás já... jako psychologa teďko, jak se píše jedenáct? No řekněte, teď jste to říkal před chvilkou, jak se píše jedenáctka? No dvě. Dvě jedničky. Jak se píše 22? Dvě dvojky. A 33? Dvě trojky. Správně, já jsem se nachýzat nenechal, tak dobře, tak. A myslíte si... Pověrčivej nejsem, celý život nosím na dresu 13. Aha, takže vy si myslíte, že u těch voličů ani to číslo, jaký ta strana má, že to hraje nějakou roli, nebo... Já doufám, že pro Boha ne. No, já si ale myslím, já bych taky doufala, že ne, ale třeba jo? Třeba si někdo myslí, třeba tady, že je to jednička, tak to asi budou nejlepší, že jo, když dostali jedničku a bude volit, no? No tak pak si ten výsledek zaslouží, no. Kolik máte vy? My máme číslo 9. 9. Taky to není nic pověrčivého. Taky vůbec, čili vy prostě na ta čísla vůbec nehrajete, je vám to jedno v podstatě. Vám jde o ten volební program a o to, aby se... My už jsme měli 33, 11, desítku vlastně, desítku, 33, desítku. A s tou jedenáctkou jste uspěli jak? No dostali jsme se do parlamentu a... No vidíte, tak jedenáctka je dobrá. Pozitivní. Vypadá to, že to bude dobrý. Dlouhý roky jste měli. Tak,
jedničku, jo? Dvojka už nebyla, tak se to musí prostřídat. No a nás zajímalo, co říká magie čísel a pověrčivost vašim voličům právě v souvislosti s vylosovanými čísly. Dovolíte, můžeme se vás zeptat, jste pověrčivý? Vyhnete se třeba černé kočce? Pověrčivý nejsem a černé kočce se zásadně nevyhýbám, protože mám doma. Věříte na magii čísel? Nevěřím. Tak, teď se přestaňte dívat na monitor a podívejte se, my tady voliče máme přímo ve studiu. Je to Honza. Dobrý den. Pozdravte. Pusťte mě na chvilku k Honzovi. Tak, pusťte mě k Honzovi na chvíli. Můžeme tady Honzo být spolu takhle. Já se vás zeptám, co vy jste, jak jste na tom teď? No, jak to myslíte? No, tak jako s prací třeba. Vy máte zelený oči? No, mám. Počkejte, nekoukejte se mi do očí, říkejte no, tady. No, s prací, no, tak zatím jsem na tom tak, že práci hledám, protože jsem pracoval na Barandově jednu dobu. Tam jsem dělal nejdřív produkčního, prostě všecko, co se dalo. No a potom mi nezaplatili peníze, tak od té doby scháním práci. A já doufám teda, že ještě skáču do řečí, že to, že taky. Jo, tak to je skvělý, že se dostanu na vysokou školu a že pak všechno se bude v pohodě a free. Dobře, já teďko, protože tady jde o to, koho vy budete volit a tady naši politici by to měli poznat. Takže se tady na Honzu podívejte, Honza je... Tak koho myslíte, že budu volit? Vzdělaný člověk. Nezaměstnaný ovšem a Honzo, ty teď nic neříkej a já tady ne, pánům ne, politikům, vy si pojďte zase hačnout. Já vám teďko dám možnosti, ano. Protože má jiné starosti, k volbám nepůjde a čísla podle něj za nic nemůžou, to spíš politici. A všichni, říká tady Honza. Nebo za B říká, číslo jeho strany sice není šťastné, ale přesto doufá, že ODS, kterou bude volit, vyhraje. A nebo šťastné číslo 7 má podle něj sociální demokracie, když je zvolí, tak třeba si tím zajistí dobrou práci. Tak se na Honzu podívejte, prohlédněte si ho, může sedět nebo ho chcete vidět ve stoje? Se můžu klidně postavit. Jestli myslíte, že to bude na té vaší odpovědi nějak znát, tak psycholog, teď právě, teď pane doktore, teď máte velkou šanci. Tak já bych... Se díváte na mě, dívejte se na voliče. No. Tak co myslíte, A, B, C? Jak to bylo to Ačko? Ačko, protože má jiné starosti, tak volbám nepůjde a čísla podle ní za nic nemůžou, to spíš politici a všichni. Tak jako z toho Ačka bych ho nepodezříval, protože... No i když, co vy víte? No, co já vím, no jiné starosti určitě má, no. ale snad, že je to šance, která tady dřív nebyla, to si snad uvědomuje, tak já bych ho podezříval z té dvojky. Z Bčka teda. Hmm. Takže pan doktor podezřívá z Bčka našeho voliče. Co já si myslíte vy? Já podezíráte z Cčka. On vypadá, že by volil sociální demokraty. No vypadá tak. Je takový trošku... Jste slušný, jako, mohlo by mluvit i kámo volit, ale myslím, že bude. Bude volit ty sociální demokraty, dobře. Co si myslíte vy, pane poslanče, koho bude volit Honza? No, já jsem myslel, že tam zazní ta devítka někde v tom podtextu. Ne, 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 on tak maximálně, on vypadá jako, že by volil tu sociální demokracii tak maximálně zřejmě. On už víc doleva nepůjde. Víc nepůjde, jo? Ne. Dobře, dám na něho a na vás Cčko, teda sociální demokracii. Dobře. Takže vy jste pro Bčko, pane doktore, a vy jste dvě Cčka. Počkejte, počkejte, s tímhle účesem nemůže volit sociální... No, já myslím, že ne. By měl mít Ježka? Dobře, tak se podíváme se, abyste mě nepodezírali z toho, podíváme se, jak to opravdu teda je. A je číslo strany, které budete volit, šťastné? A co znamená, i když nejste pověrčiví, někteří politici jsou? No, to číslo šťastné sice není, ale já doufám, že přesto ta strana vyhraje. A kterou stranu budete volit? Bude to ODS. Pane doktore, já si vám trošku držela palce, já jsem si říkala psycholog, abyste aspoň jednou tak jako spolehlivě zabodoval. Ne, je to vidět, má na to školu, odhadl, takže 100 je pro pana Blacha a pánové, vy máte minus 100. No a půjdeme. Zatleskejte panu doktorovi, zatleskejte správně, zatleskejte panu doktorovi. A jdeme do závěru. Tak, pánové, všichni, tak jak je v soutěžích zvykem, ve sportu, dostanete diplomy.
Doufám, že se k ním budete chovat hezky, že je někam nezastrčíte, děkuji že vám. Si to hezky zarámujete, děkuji. Koupíte pasparty. Pánové, jak se vám tady líbilo? Bylo to vynikající. Jo, tak dostanu pusu. Třeba jo. Ale ne, jak se bojí, bo to, jak mám pořád pocit, že měl být s manželkou, tak... S váma se tak, mi tu líbilo moc. Jo, tak přijdete jo, zase. Jasně. Tak, mě moc těšilo a panu Svatomírovi taky. Děkuji. Takže, jak čekali, dneska jste byli pánové trošku takový jako... Není co řešit, KSČM jako vždycky. Vy mi tady stojíte před monitorem a já pak nevidím, kolik dostal těch telefonátů. No samozřejmě, ale dneska teda pan Vlach, pane doktore, musím říct, že byste se trošku snažil, kdybyste možná přistoupil ještě do té KSČM, že jste dneska 100% vyhrál. Takže sympaťákem se dneska stal pan Svatomír Recman. Všiml jste si, že vám to jméno už nekomolím, jo? Oslaďte život. Ještě jednu kusu. Ještě jednu, jo? Tak dobře. No a kdo se stává absolutním vítězem dnešní gilotiny? Ano, s 1200 body. Je to psycholog lesů. Psycholog lesů, pan poslanec za US, pan doktor Vlach. Já vám děkuji. Ještě taky. Přece nemůžeme zůstat za nima. Tak, pánové, já doufám, jaký máte pocit. Já myslím, že to bylo příjemný, ne? Že přijdete zase a v parlamentu se na mě budete usmívat, až přijdu příště točit. A nezapomeňte, že každý správný demokrat má na stole... Gilotinu! A my se těšíme příští týden zase. A volejte hodně. Tak, pánové, tak máte to na sebou. No, bezvadný, mám ještě suvenýr trvaný. No, a je to trvaný.